Ahoj, děti! Dnes se podíváme na stranu 33. Je nadepsaná C3 a začneme prvním cvičením. Pojďme se na něj podívat. Vy víte, že začínáte číst, co? Ano, zadání. Tak, přečteno. Přečetli jste. Spočítej sloupce a napiš. Tak tady vidím sloupce. Na každém sloupečku je praporek a my máme počítat, kolik je tam krychlí. Jsou tam modré a bílé, tak si představíme 16. Kde pak máme 16? Tady máme 16, tak to bude tenhle ten sloupec. Skládá se z deseti modrých, ano, takže až sem, je to 10 a zjišťuji, z kolika bílých krychliček. Takže jdu počítat 1, 2, 3, 4, 5, 6. Samozřejmě 16 rovná se 10 plus 6. Tak to je ukázka prvního řádku. Já si myslím, že ten zbytek zvládnete velice lehce, takže přerušte video, vypočítejte, zapište a potom si porovnáme řešení. skvělé, podíváme se na to řešení. Tak, první řádek jsme udělali společně, 16 rovná se 10 plus 6, 17, 10 plus 7, 18, jste zjistili, že je 10 plus 8, 19, 10 plus 9 a pozor, 20 ve sloupci, kde je dvacítka označena tímto praporkem, tak bylo 10 modrých krychliček a 10 bílých krychliček. Samozřejmě, že to asi tak máte, že jo? Výborně. Takže gratuluji, no a pojďme na další cvičení v dalším videu.